Jde o to, že někdy se to zdá horší, než to je. Někdy existuje i jiné vysvětlení. A co když je vysvětlení dokonce horší? A jaký je ten náš? V pohodě. Možná trochu namyšlený. Je hezký? Docela, jo. Je mi moc spokojený, že má svěřenecký fond. Nevadilo by mi navázat s tím vztah. S tím fondem. Už musím mít 2 dny bez večeře. Tak takhle si Kejliha podplatila, aby jel do domu své dcery. Tak trochu. Může to být poslední šance se rozloučit. Jo, já už nejsem, já je vyhodím. Nejsem na to připraven. To ani nemusím. Si dám nějaký tabulce. Hele, dělej si, co chceš, ale já počkám. Ale jo, teď děláš chybu. Ale svoji chybu. Rysánku, miláčku. Strana jasný, jako všechno tady. Chci začít znova v nové hodě. Než ji najdu, budu oficiálně začnu přijímat až příští týden. Díky, že jste mě vzal. Mona je zpátky. Jak jste říkal, terapie a léky a může se vrátit mezi lidi. Přišla jsi si promluvit o Moně? Spíš o tom, že nemluvit nepomáhá. Natálko, Já se někoho zabila. Natálko. Slyšela jsem, že teda spolu řečku někdo napadl. Může se zastavit Marii. Natálko. Napiš paní, že se shodne. To se neříká. O tomhle nechci mluvit. Všichni mluví jen o tom, jaká jsem hrdinka. Každý mi říká, zabila jsem člověka, který měl život. Byl živou